Lucii Výbornou nemusím nějak extra představovat. Populární moderátorka, novinářka a v neposlední řadě spoluautorka aplikace Srdcaři. Lucko, vítám vás v aplikacích. Děkuji, dobrý den. My jsme měli nedávno recenzi kardiografu, tak aby to bylo všem jasné, řekněte nám, o čem Srdcaři jsou. Srdcaři jsou hlavně o cestování, ale není to takové to typické cestovatelské kliše, tomu jsme se snažili se vyhnout, protože ta naše společnost vznikla vlastně jako taková trošku travel punková společnost, takže my jsme spíš takový cestovatelský pankáči, než že bychom vás posílali do Říma, do Londýna a tak dále. Je to parta lidí, která má ve svém motu po světě na hlavě, po hlavě, bez hlavy, ale vždycky srdcem. A to srdce je tam strašně důležité, protože kdyby tam nebylo, tak když se na tu aplikaci podíváte, tak by se vám třeba nechtělo nikam vycestovat. Já jsem se na ní bedlivě koukal a okamžitě jsem měl chuť zmizet, takže v tomhle jste evidentně uspěli. No a já teda musím říct, říkám to tady poprvé a doufám, že nás neposlouchají naši partneři a manžele. My jsme tu aplikaci vlastně dělali kvůli sobě, protože všichni zakladatelé Srdcařů a naši přátelé, protože je to poměrně velká skupina lidí, mají nějakého koníčka. Třeba náš kameraman, spoluzakladatel Honza Tutoky se rád potápí a potápí se třeba s krokodýly, jak tady vidíme na té aplikaci. No a to se blbě vysvětluje ženě, takže je potřeba se obětovat kvůli Srdcařům, kvůli tomu, aby naši čtenáři na různých těch tabletech si prostě krásně početli a v telefonech. Já ráda surfuji na poměrně velikých vlnách, což taky nebývá vždycky bezpečná záležitost. Takže samozřejmě, že to dělám kvůli Srdcařům, ne kvůli sobě. To kvůli sobě bych to nedělala. Nikdy. No a všichni ti ostatní, co chodí na severní pól, co cestují Trabantem do Tramtárie a zpět, tak všichni to dělají právě kvůli čtenářům Srdcařům. Máme vás fakt rádi. Když jsem listoval tou aplikací, báječně jsem si početl, ale přišlo mi, že v tištěné podobě by musela mít 200 stran. No, asi jo. My jsme to vlastně proto dělali, proto jsme vlastně zvolili jako platformu tablety a smartfony, protože chtěli bychom do televize, jenomže v televizi je takový magazín nesmírně drahý. Když bychom chtěli jít na print, na tištěnou verzi, tak ta křída, na tom proděláme kalhoty a tohle je úplně nejjednodušší řešení. Když třeba ze začátku jsme se potýkali s technologiemi, tak protože půlka Srdcařů jsou vynikající kameramani a to takový kameramani, kteří jsou schopni jít velmi hluboko a třeba i velmi vysoko, tak jsme si řekli, že by byla škoda tam vlastně to nedat. Takže je tam plno videí. No a kdybychom pak spočítali ty galerie, které tam jsou a které jsou poměrně obsáhlé, tady zrovna to je vidět, video galerie, tak bychom se skutečně dostali na těch 200 stran a ty videa by vlastně nakonec nikdo neviděl v té tištěné podobě. Takže bylo to takhle, první rok byl krušný, protože jsme vlastně pracovali, sypali jsme do toho spoustu peněz a nic z toho nebylo a myslím, že kdyby nám nepomohl T-Mobile, tak bychom asi ten start nepřežili, ale doufám, že teď už to funguje a že se líbíme, nebo že se líbí lidem to, co děláme. Vy jste dobrodruh každým coulem, vy jste dokonce nějakou dobu žila v Rusku, což osobně pro mě je adrenalinovější než letské výlety. Jak se vám tam líbilo? No, Rusko je místo, které se vlastně nedá rozumem pochopit a slovy popsat, protože těch zemí v té jedné zemi je namačkáno příliš mnoho. To znamená, když budete v Moskvě, tak budete mít pocit, že to je naprosto šílené místo, kde nechcete být a že Rusové jsou prostě darebáci a že jste v zemi, kde nic nefunguje. A když se dostanete na vesnici, kde si vás někdo vezme, protože jste se ztratil a nechce vás na noc nikam pustit a ubytuje vás a dá vám svoji vlastní peřinu a otevře ledničku a dá vám všechno, co v té domácnosti má, tak pochopíte, že Rusové jsou senzační a nesmírně pohostinní lidé. Takže je třeba držet tu rovnováhu mezi tím a vědět, že existuje takové Rusko a pak, že existuje i jiné Rusko a vyhledávat si to, co máte rád. Já byl jenom v Moskvě. Tak. No, tak tam právě jako jsou k vidění neuvěřitelné věci. Ono vás to roztrhá. Krátká historka. Byla jsem na jedné takové akci, nesmírně bohatá akce pro nesmírně bohaté lidi a jela jsem z té akce domů a nelíbilo se mi tam a byla jsem taková z toho trošku nešťastná, protože ti bohatí Rusové se umí taky předvádět velmi nehezkým způsobem a byl mráz a stála jsem na semaforu a přišla stařenka
protože jak tam stojí spousta aut, tak se dá leco zprodat u těch aut. No a paní bylo tak 80 let, měla dlouhý kabát, venku bylo minus 25. Paní měla na kabátu medaile svého manžela z druhé světové války a prodávala nějaké cetky od Číňanů. Tak to je přesně to Rusko, které vás úplně roztrhá na kusy, když si to člověk vlastně neumí přeložit a nenaučí se v tom žít. Vy jste tedy se srdcařema procestovali svět, kdybyste měla vzpomenout na nějakou nejzajímavější nebo nejnebezpečnější výpravu. No já právě obdivuji našeho kameramana Honzu Tutokyho, protože on mě jednou pípla SMSka, že jedeme do Okavanga, tak jsem pípla zpátky, co budeme dělat, a přišla SMSka se slovy, budeme se potápět s krokodýly. Takhle. Já už pod vodou viděla všechno možné. I žraloky jsem viděla, nemalé, ale prostě dobrovolně k něčemu takovému nevlezu. A tady Honza právě na tomhle záběru je vidět, jak natáčí na suchu. Nicméně tady toho borce natočil i pod hladinou a samozřejmě to děláme kvůli srdcařům. Takže to je jasný. Tohle je na mě třeba docela veliký hardcore, ale já se teď chystám s Radkem Jarošem na K2. A tam mi přijde, že to je velmi zajímavý příběh, o který bych nerada ochudila čtenáře srdcařů, už protože vlastně to je Jarošova poslední 8000 z těch 14 možných. Takže to bude pěkný. A to je, tam teda máte jako pohodu od krokodýlu určitě, ale je to jedna z nejtěžších hor, pokud vím dobře, na kterou vůbec můžete vylíst? Je to tak, ale zase člověk si nemůže klást pořád jenom takovéhle šílené cíle. My bychom rádi naše čtenáře, pravda, inspirovali k nějakým těm cestám, takže já jsem třeba absolvovala nádherný závod, který se jezdí každý rok v Holandsku na starých plachetnicích. Jsou to staré obchodní lodě, tak zhruba 100-120 let. A to už docela je takový nadprůměrný cestovatelský luxus, který si může dopřát skoro každý. Jo. A bavilo mě to, ty lodě jsou nádherné a je to jako na starých holandských obrazech. Koukám. Jsou to opravdu krásné kousky. Když už jste v aplikacích, počítám, že cestujete se smartphonem. Je to tak? Nějaká vaše oblíbená aplikace? Moje oblíbená aplikace, já jsem teďka byla právě surfovat v Americe a tam jsem si našla Magic Seaweed, což je aplikace, která vám vlastně po celém světě ukazuje proudy, vlny, vaše oblíbené pláže, takže si vlastně podíváte na tu předpověď a podle toho se vypravíte na tu, kterou pláž, ale celkem běžně používám některé mapy, některé navigace, používám flightboardy, což mi usnadňuje docela cestu, že vidíte, kdy vám to letí, nebo kdy jo. někdo z vašich srdcařských kolegů přiletí, že ho musíte vyzvednout a postarat se o něj. No a vozím si sebou svoji muziku a v poslední době i dost čtení. Na to jsem narazil. Prý jste se s manželem rozcházeli v otázce klasických a elektronických knih. Tak už to tak není? To je pravda, no. A vím, že my máme takové pravidlo, že cestujeme bez zavazadel. Takže jenom s příručním zavazadlem, já to zkrátím, ten baťužek je asi takhle velký. No a tam dáte všechny ty důležité věci a ty knihy se tam prostě nějak nevejdou. Takže já jsem přešla na to, zbaběle jsem přešla od těch papírových knih na tu stranu těch elektronických a pevně doufám, že mi v té čtečce zůstanu. My i když jedeme na víkend, tak máme stejně plný auto, tak to nevím, jak to dokážete. Děláte něco špatně. No, kdybyste měla dát nějakou radu začínajícím cestovatelům? Kdybych měla dát radu začínajícím cestovatelům, zněla by úplně jednoduše. Nevymýšlíte, proč to nejde. Prostě se seberte a jeďte. Jde to, protože srdcaři jsou srdcaři právě proto, že dokáží cestovat i s naprostým minimem. Když někdo vezme Trabanta a projede s ním celou Jižní Ameriku a projede s ním Rusko a projede s ním poušť, tak to rozhodně jde. A na těch cestách to většinou funguje tak, že když už se vás někdo ujme, tak se vás ti lidi předávají od jednoho k druhému, takže se vlastně s otevřeným srdcem nemůže nikdy stát, že člověk zůstane bez prostředku. Prostě vyrazit a ono to půjde. Děkujem moc. Já děkuju.